Jmenuji se Markéta Gregorová. Narodila jsem se v Mostě, žila v Brně a posledních 5 let zastupuju Evropanky a Evropany v parlamentu. S Piráty jsme si v EU postupně vybudovali respekt. Pokud autentičnost může vyhrát, pak máme každý co nabídnout. Mně autentičnost a držení se ideálu přinesly uznání kolegů v parlamentu a taky možnost mít vliv na svět kolem nás. Každý máme možnost postavit se zlu. Křičet proti nespravedlnosti, upozorňovat na bezpráví a bojovat za lidská práva. Je potřeba dívat se dopředu a zaměřit se na nové výzvy. Jako Piráti nabízíme odvahu. Odvahu spojovat a hájit bezpečnou Evropu, bojovat s dezinformátory, stavět se na stranu lidských práv a proti útlaku autoritářů. Budoucnost jste vy. A teď máte možnost rozhodnout o budoucnosti Evropy. Jsme Piráti. Odvaha pro Evropu. Evropa pro tebe.